Jak jako žena můžu přepínat mezi mužskou a ženskou energií? Tuhle otázku jsem dostala v rámci klubu a kurzu Láska je tvůj zdroj a je tak důležitá, že jsem se rozhodla dát odpověď na ní i do veřejného prostoru, nejen do skupiny žen, které jsou v kurzu a klubu. A jako doplnění mi tazatelka psala, pracuji v oblasti IT, takže v rámci práce jsem zacílená, soustředěná, organizovaná. Tím chci říct, že žije v mě té mužské energie nebo mužských principů. A pak ale také u sebe vnímám, že jsem v souvislosti s tím i stažená, což mě limituje, zejména například v oblasti milování. A i když se to neděje moc často, že pracuju dlouho do večera, stane se to párkrát za měsíc, tak vnímám ale to určité napětí a stažení v těle. A není mi s tím dobře. Jak vnést do své práce víc ženské energie tak, abych zvládla pracovní úkoly a udržela si v tom určitou uvolněnost? Jde to vůbec? Možná už teď řada žen rezonuje, a nebo i mužů, kteří někdy zažívají svou partnerku právě v určitém rozpoložení staženosti, zaměřenosti, úsečnosti a napětí, které ve vztahu obecně nebývá moc příjemné a na tělesné úrovni v oblasti milování může způsobovat buď to vyloženě třeba i takovou nechuť do intimního kontaktu, a nebo je ten intimní kontakt takový mechaničtější, schází mu určitá hloubka a chybí tam určitá intenzita a radost. Protože ta je propojená právě s ženskou energií. Abych vnesla víc kontextu, to, co řadíme do šuplíčku femininity, je spojeno s uvolněním, flexibilitou, měkkostí, otevřeností, a patří sem určité plynutí, spontaneita. A znovu zdůrazním měkkost, otevřenost, zatímco do toho mužského šuplíčku, mužských kvalit, řadíme racionalitu, logiku, organizovanost, strukturu, zaměřenost na cíl. A už jenom jak to říkám, tak možná i cítíte v těle větší jasnost, pevnost, strukturu. A tady chci pro kontext uvést, že ať už jsme muži nebo ženy, potřebujeme tyto kvality mít všichni. Ženy i muži, my potřebujeme ženské i mužské kvality. I jako žena. Potřebuju být někdy zaměřená, sfokusovaná, zorganizovaná. I jako muž chceš být někdy uvolněný, flexibilní a tak dále. Ale je to otázka míry. Obecně platí, že když se narodíme s ženským tělem, tak je nám většinou o chlup lépe a přirozeněji v těch ženských kvalitách. A souvisí to právě i s naší sexualitou, kdy mužská sexualita je ze své podstaty propojená s tím, že potřebuju určitou pevnost a zaměřenost. Ženská sexualita je propojená s tím, že potřebuji měkkost a otevřenost. Protože jak jinak byste se chtěli milovat? Jak se miluje pevná a zaměřená vagína? Jak se miluje měkký a otevřený penis? Chápete? Ty principy jsou zakotvené v našich tělech a v naší sexualitě a my je pak můžeme pozorovat i v různých formách v naší každodennosti. Takže to, na co se pisatelka ptala, jak se jako žena přepínat ženské a mužské energie, jak to dělat, když v práci využívám zaměřenost, strukturu, jasnost, pak ale s partnerem chci být otevřená, měkká, uvolněná a nejde mi to, protože jsem celý den seděla stažená a soustředěná před počítačem. Myslím, že tuhle situaci znám mnoho dalších.
A ta odpověď je zejména v tom, že vědomně přecházíme z jednoho rozpoložení do druhého. A vědomně děláme změny ve své těle, ve svém těle a skrze tělo ve své mysli. Co to znamená? Pokud za sebou mám celodenní práci u počítače a vím, že mám hodně energie v hlavě, že moje tělo se moc nehýbalo, tak potřebuji udělat něco, díky čemu energie jde z hlavy do těla a tělo se změkčí a rozpohybuje. Takže spontánní pohyb, tanec, horká vana, masáž, může to být i hezká hudba a relaxace, kterou si pustíš do sluchátek. Může to být procházka v přírodě. Může to být, že se pomazlíš s kočkou nebo se psem, pokud máš domácí mazlíčky. Nebo že se obejmeš se svými dětmi. I dotek a určitá hravost nás přepíná do uvolnění oxytocínu a ženské energie. Vyžaduje to určité vědomí kolem toho, co mě napíná a co mě uvolňuje, co mě stahuje a co mě otevírá, a že mám v sobě vědomí a disciplínu, jaké té činnosti se věnuji a jak dlouho. A že třeba i přejmu, pokud mám v práci náročnější období, kdy za počítači sedím víc, řeknu si, OK, tak teďka prostě budu víc mužské energie, třeba i víc informuju partnera a řeknu mu, hele, teďka potřebuju se soustředit, maknout a vlastně si potřebuju zachovat tady tu maskulinní soustředěnost, abych dosáhla cíle. A staráš se, aby se to ale nedělo den za dnem, týden za týdnem, měsíc za měsícem, ale aby toho bylo pokud možno méně, leda, že by vám ve vztahu vyhovovalo být v opačné polaritě, což je velmi, velmi vzácné, když to v nějakém páru z dlouhodobého pohledu takhle funguje. No a zrovna tak muž, řekněme, že by tvůj partner byl energetický masér, který se pořád vciťuje, nebo hudebník, jo, umělec, citlivý, empatický, naladěný, který je hodně v tom plynutí, a ty, jako žena, si od něj ale občas taky přeješ zažít, že se na něj můžeš jako spolehnout, že se můžeš o něj opřít, že je pevný jako skála. A řekněme, že jeho profese ho rozvíjí v jiných kvalitách, které taky můžeš mít ráda. Ale pokud třeba on má stěžení aktivitu, která ho vede hodně do cítění a uvolnění, tak by to mohl vyvažovat tím, že bude chodit do fitka, od do, zapojí svaly, jasnost, pevnost, sílu, že si jednou začal dá mužský kruh a mezi chlapama se dočerpá tou mužskou energií, mužským mlčením, mužskou aktivitou, fyzickou. A že jo, ženy se nebudou setkat, aby spolu naštípali dříví a pomlčeli, ale pro chlapy je to super aktivita. Makáme spolu, zdolali jsme Mount Everest a nekecáme u toho. Jo? To je velmi maskulní energie. A my v dnešní společnosti potřebujeme to vědomí, co mě uvolňuje, co mě zpevňuje a co mě hláže do té mužské a ženské energie, protože v partnerství chceme zažívat ten tanec, spojení mužské a ženské energie. Nemusíme to mít v přátelství, nemusíme to mít ve spolupráci, nemusíme to mít v tom, že spolupracujeme na domácnosti a výchově dětí, ale jednoznačně toto chceme mít v oblasti intimity, protože pokud budeme oba v pevnosti a struktuře, to není moc zajímavé milování. A protože dnešní doba už nám nedefinuje tak jasně mužskou a ženskou roli, mužskou a ženskou aktivitu, tak je na nás, abychom si vytvořili
uvědomění kolem toho, jakou kvalitu žiju, jaká kvalita mě osobně dělá dobře, jaká ne. A zapojili jsme toho do života víc. No a jedna z těch otázek, znovu ještě přečtu, bylo, jak vnést do své práce víc ženské energie, tak abych zvládla pracovní úkoly a udržela si v tom určitou uvolněnost. Já si pamatuju, jak jsem jednou přijela z takového intenzivního 6denního retreatu pro ženy, kde jsem byla v Portugalsku jako účastnice. A vlastně všech těch 6 dní bylo velmi prosyceno těmi ženskými praxemi. Cítím, pohybuji se, jsem v těle, vyjadřuji z těla, projevuji se z těla, vypnutý mozek a tak dále. No a já si pamatuju, jak po návratu pro mě bylo utrpení udělat bankovní převod, kdy se musím zaměřit, soustředit, nenapsat žádný číslo špatně, jo? A vlastně úkony, které po mně vyžadovaly soustředění, zaměření a další maskulinní kvality, mě to skoro až jako bolelo. Já jsem měla velkou nechuť do toho vstupovat. A tak bych v souvislosti s tím řekla, že není nějaká zázračná pilulka, jak být třeba jako IT za počítačem uvolněná a současně velmi soustředěná a přesná, ale můžeš lépe zvládat ten tanec, kdy tančíš mezi uvolněním a zaměřeností. Ale nechtěj po sobě, aby si byla ve svém ženském flow, zatímco se pekelně na něco soustředíš, protože ty dvě kvality tímhle způsobem spojit nejde. Ovšem, můžeš vědět, jasně, teď vstupuji do své maskulinity, zaměřenosti, jasnosti, udělám, co je potřeba a pak se jdu uvolnit. A hledáš si v tom určitou míru a třeba zjistíš, kolik té maskulinity už ti nedělá dobře a vytváříš si svůj vlastní balanc. Jak už jsem říkala, tohle v dnešní společnosti potřebujeme udělat vědomým způsobem, protože na rozdíl od jiných historických dob už není tak jasně nadiktováno, jaký prostor patří ženám a jaký mužům, jaká profese patří ženám a jakým mužům a tak dále a tak dále. Můžeme plynout a nemáme tak jasně vymezené role. Je to do velké míře na nás, jako žena může jít řídit traktor, jako muž si můžu vzít rodičovskou dovolenou a krmit miminko z lahvičky, jo? Takže všechno tohle nám dnešní společnost dovoluje a právě proto potřebujeme mnohem víc vědomí ohledně toho, co mě dělá dobře, co sytí mou duši, co mi dělá dobře v těle, co nám dělá dobře ve vztahu a užívat si toho privilegia, že si můžu vybrat a zacházet s tím moudře a vědomě, tak aby mě to podporovalo. Někdy to může znamenat i to, že zredukuju nebo úplně vystoupím z práce, která mi dobře nedělá. Ale často to není potřeba, jenom si nacházíme to flow. V neposlední řadě to, co nám velmi pomáhá a pořád to není dost využíváno, je právě ten prostor mužský a ženský. Když chlap je s chlapama, velmi ho to maskulinizuje. Pokud to není parta vožralců u piva, protože alkohol feminizuje, jo? Ale když jsou to muži, kteří na něčem pracují, o něco usilují, makají na sobě, sportujou, překonávají se, jo? Vlastně to je kultivace mužských kvalit. A už jenom to, že se sejde s ženama, ideálně fyzicky, nebo třeba i v tom virtuálním prostoru, když jsme spolu, tak vytváříme specifické energetické pole, ze kterého můžeš čerpat a které tě také ovlivňuje. Takže i ta pospolitost, buď to žen nebo mužů, je to, co nás tvaruje a to, co v nás určitou kvalitu umocňuje. Schválně mi napiš, jaké máš ty zkušenosti v této oblasti a co tobě funguje, co ti nefunguje a případně na co se ještě chci zeptat.